Dobrý den, vážení diváci. V naší pravidelné rubrice vám opět nabídnu tipy na kulturní a společenské akce pořádané v následujících dnech v Tachově. Hned na úvod samozřejmě připomínám tachovské historické slavnosti, které se konají od pátku 7. do neděle 9. srpna. Kompletní program najdete například v Tachovských listech nebo na webových stránkách kulturního střediska. K dispozici jsou také letáky s programem, vyzvednout si je můžete například v infocentru na náměstí. Hlavní dění slavností je samozřejmě věnováno 900. výročí Tachova od první písemné zmínky. Ve světecké jízdárně bude v následujících dnech pokračovat letošní kinokavárna. Ve středu 12. srpna se promítá komedie Světáci. V pátek 14. srpna se můžete zajít na český hudební film Kdyby tisíc klarinetů. Začátek je vždy ve 21 hodin. Pro zájemce je opět zajištěna autobusová doprava. Další pozvánka je také do jízdárny. V neděli 23. srpna se tady uskuteční v pořadí už 4. koncert letošního cyklu Dveře jízdárny do Kořán. Od 15 hodin se s programem Hello Ragtimes představí trio Ondřeje Kvity. Součástí akce bude také výstava klobouků. V městské galerii je v současné době k vidění výstava s názvem Tachov v běhu času. Tvoří obrazy místního výtvarníka Karla Sutého. Navštívit ji můžete do 6. září. Na výstavu můžete zajít také na Tachovský zámek. K vidění je tady porcelán z dubí. V jízdárně máte už jen pár posledních dnů na to, abyste si prohlédli výstavu Císařův pekař, Pekařův císař, kterou tvoří originální kostýmy, nábytek a další rekvizity z tohoto filmu. Jízdárna i zámek jsou přístupné vždy od středy do neděle od 10 do 17 hodin. Pojďme se nyní podívat na nabídku Tachovského muzea Českého lesa. V pátek 14. srpna se tady koná další pokračování cyklu Tachovští muzikanti se představují. Tentokrát dostanou prostor rockeři, konkrétně Michal Laško. Pořadem provází Pavel Řepa, začátek je v 18 hodin. Mimo to je tady k vidění výstava stavebnice Merkur či expozice fotografií Tachov včera a dnes. Na úterý 22. září připravuje městské kulturní středisko divadelní představení Mandarinková izba. Lidé se mohou těšit na komedii plnou francouzského šarmu, kterou u nás uvede bratislavská divadelní společnost Gedur. Vstupenky jsou už nyní v předprodeji v infocentru na náměstí. Na podzim se připravuje také tradiční kurz tance a společenského chování. Lekce se budou konat každou středu, a to od 16. září do 28. listopadu. Uzávěrka přihlášek je 10. září. Na závěr tady ještě máme jedno upozornění. Žádáme všechny pravidelné předplatitele nedělních zájezdů do plzeňského divadla, aby se přišli do infocentra přihlásit na novou divadelní sezónu 2015-2016. To je z aktuálního přehledu opravdu vše. Přeji krásné letní dny a těším se opět na viděnou.